svůj trůn si v slávě měl. Milovaný zemřít za nás si šel. Dokonalý Boží syn v lásce své. Nesu si kříž, trpěl za hříchy mé. Všichna vláda moc, každé vítězství je tvé. Všichna vláda moc, každé vezmu slovo asi já. Je to 14 dní, co mi Bůh ukázal texty v Bibli. Já jsem jim nerozuměl, zase jako vždycky. Já fakt ničemu nerozumím a mně to přijde jako výhoda, protože vy můžete prosit Boha a on vám to ukáže. To, o čem bych chtěl mluvit, tak já o tom budu mluvit, protože Bůh mi to nakonec ukázal. A je to o stavbě Nového Jeruzaléma. Možná vám to nepřijde, ale je to vlastně naprosto stejný téma, co mluvil Danek dopoledne. My jsme se nedomlouvali, ale je to vlastně o tom stejným. A je skvělý, že my se na to můžeme podívat zase z jiné strany, z jiného úhlu. A tak já vám chci teď ukázat texty, kterýma začnem, a aby se nám to propojilo. Ty texty jsou ze zjevení, takže zjevení, jsou tady lidi, kteří znají zjevení velmi dobře, líp než já. A když řeknu zjevení 18. kapitola, tak vy víte, že tam je pád Babylona. Zjevení 18.4, já to jenom zmíním, ani to třeba nemusíte hledat, ale tam je napsáno, vyjděte z ní, můj lidé, abyste neměli účast na jejich hříších. A tak tady je výzva, opusťte Babylon, odejděte z Babylona, vyjděte z ní. Když si otočíte stránku nebo kouknete se do 19. kapitoly, tak v 19. kapitole tam už v 7. verši je radujme se a jásejme, zdejme mu chválu, protože přišla svatba Beránkova a jeho žena se připravila. A bylo jí dáno, aby si oblékla zářivě čistý kment a tím kmentem jsou spravedlivé činy svatých. Takže tam je, opusťte Babylon, vyjděte z Babylona a najednou tady už je vidět připravená nevěsta pro svého ženicha. Ještě jeden text vám ukážu ze zjevení a to je zjevení 21. A to proto, protože tam Bůh znova nebo ukazuje zase Janovi, Ježíš ukazuje Janovi zase pohled na nevěstu. A chtěl bych tam přečíst jenom 9. a 10. verš. V tom přišel jeden z těch 7 andělů, kteří měli 7 misek plných 7 posledních ran a promluvil se mnou slovy. Pojď, ukážu ti nevěstu, ženu Beránkovu. A v duchu mne odnesl na velikou a vysokou horu a ukázal mi svaté město Jeruzalém, jak se stupuje od Boha. Já to teď zkusím, aby jsme to pochopili trochu. Ta nevěsta, jakou viděl, že je připravená a má ten, je oblíkla si ten šat svatební, tak je to stejná nevěsta, jako tady ukazuje nevěstu. A když on řekne, pojď, ukážu ti nevěstu a ukáže Nový Jeruzalém, to Boží město. A i to je vlastně Boží nevěsta. A je zajímavý, že on ukáže město. A to je to, co mě Bůh vlastně ukázal. Vyjděte z Babylona a najednou vidí připravený město Jeruzalém. A nejde si nevšimnout naprosto stejné věci, jako když vycházel izraelský lid z Babylonu
a měli stavět nový Jeruzalém. To je naprosto podobenství toho, co nás čeká, možná něco už jsme zažili a co bude pokračovat. My víme totiž, že ta nevěsta jsme my. To je těch 144 tisíc, který nepoznají smrt, neukosí smrt, ale uzří Boha, Krista, tak, jak jsou, na ty vlastní oči. A tak opravdu teď, když o tom budeme mluvit, tak to berte, že mluvíme o nás, o tom lidu. Já bych se chtěl dotknout toho, jak se budoval nový Jeruzalém, když vycházeli z Babylonu. Hlavní, co začali budovat, oni budovali chrám a budovali hradby Jeruzaléma. A vy víte, s bráchou, s Danielem, nemůžu říct s bratrem, to jste všichni, s Danielem, mojí rodným bratem, jsme fakt říkali, to je divný. Oni úplně nelogicky stavěli, oni postavějí nejdřív chrám, všichni tam můžou, všichni ho můžou napadat, protože nemají hradby. A hradby staví až nakonec. Úplně nelogicky. Ale když nad tím potom začnete přemýšlet a budete hloubš, nemůžeme stavět jinak, než začít chrámem. A hradby přijdou následně. A tak já se chci dotknout. Danek mluvil úplně krásně o všem už dopoledne. A teď se vám to ještě víc propojí, což je skvělý. Já možná přečtu ještě z toho zjevení, z 21. kapitoly, texty, které ukazují právě na ty hradby, protože tam, když vidí město Jeruzalém, tak tam říká, má boží slávu. Jeho jas je podobný než vzácnějšímu kameni. Je jako kámen jaspis, čistý jako křišťál. A teď má velikou a vysokou hradbu. Má velikou a vysokou hradbu. A my víme, že tady se nemluví vůbec o tom městě, jaký stavěli, ale že to je naprosto úžasný podobenství toho, co Bůh zamýšlel, aby jsme pochopili. A tak já vás chci vzít teď nejdřív na stavbu chrámu. A protože už většina z nás ten chrám postavila, tak to vezmu letmo. Tak jako. Chtěl bych vždycky ukázat, na co chrám ukazuje. A tam musíme jít na začátek, když Bůh ukázal Mojžíšovi, proč mají stavět ten stánek, tu svatyni. To je o chrámu. A mně se tam totiž líbí dvě věci. O tom, o čem je chrám. Exodus 25. A v 8. verši říká Bůh Mojžíšovi, ať mi udělají svatyni a budu přebývat uprostřed nich. To znamená, my máme postavit svatyni proč? Aby Bůh bydlel v nás. To je příbytek Boží. A když se podíváte na konec té kapitoly, do 22. verše, to není úplně konec, pardon, do 22. verše, tak tam říká ještě, tam se s tebou budu setkávat a ze slitovnice mezi dvěma cheruby, kteří jsou na truhle svědectví, s tebou budu mluvit o všem, co ti přikáží pro syny Izraele. Takže oni stavěli stánek proto, aby Bůh měl místo k přebývání, to bude místo, kde bude Bůh přebývat a místo, kde se bude s lidem setkávat, kde s ním bude mluvit. A víte, co je úžasný? Ten chrám jsme my. Takže my jsme připravili místo, kde bude Bůh a Ježíš Kristus bydlet, ten příbytek Boží. A nejenom to, to je místo, kde s náma Bůh mluví. Místo setkávání. A to máme daleko, daleko lepší, než dokonce Mojžíš. Lid o tom ani nemluvím. Ty nechtěli, aby s něma mluvil. On říkal Mojžíšovi, ty budeš mluvit s Bohem a budeš nám to říkat, co?
Ale my máme dokonce víc než Mojžíš, protože on musel přicházet do toho stánku, aby mluvil s Bohem. Ale my, víte, každý sám se smějete. Vy jste to všichni zažili asi, nebo asi jo. Je to dobře. Haleluja. Tak chci ukázat ještě vám jednu věc, co mi Bůh tam v tom ukázal. Není pochyb, že tím chrámem jsme my, ale u Jana ve 14. kapitole, když Ježíš mluví o tom, že se šle ducha, tak on ve 23. verši tam řekne, kdo si nás zamiluje, kdo si zamiluje otce, tak já a otec si učiníme u něho příbytek. Vidíte, to je úplně ono. Učiníme si u něho příbytek. To bude to místo, setkávání. A když se podíváte do Nového Jeruzaléma, v té 21. kapitole, tak za těma hradbama tam vevnitř, tam normálně by stál chrám, ale on už tam tu budovu nevidí, Jan. Ale on tam vidí, vy si to můžete přečíst, on tam vidí Boha všemohoucího a beránka. A já chci říct, není možný stavět jiný chrám než pro Boha a beránka. Vůbec. Pokud tam je něco víc, není to Boží chrám. To, co jsem chtěl hlavně vám ukázat, je stavba těchhle z těch věcí. Když oni odešli z Babylona, vyšli, tak stavěli Jeruzalém. A to jsou úžasné knihy, které když čtete v tomhle kontextu, tak to čtete a najednou to k vám mluví, protože mluví o vás. Fakt úžasný. Začneme Ezdrášem, protože Ezdráš je kniha o stavění chrámu. A já nebudu číst všechno, vůbec ne, ale chci ukázat na pár věcí, kterými jste se možná už setkali a kdo začne ještě stavět chrám, tak se s nima určitě potká. Ezdráš, 4. kapitola a tam od 1. verše. Jenom ještě řeknu, zajímavý je taky to, že když měli víc z Babylona, nebo když vyšli, oni nevyšli všichni najednou. Oni, vy to víte, oni vycházeli po etapách. A pokud má být 144 tisíc ta nevěsta, tak já vám řeknu, to první vyjítí, to je napsané, dá se to spočítat, bylo 50 tisíc. To ještě vůbec nejsou všichni, to není 144 tisíc. Jenom říkám, že potom byla další vlna. Přicházeli málo, ale přicházeli. A pak byla ještě jedno vyjítí z Babylona. Nechtělo se jim, ale vycházeli. Nebylo jich moc, ale naplnili počet 144 tisíc. Co vám chci ukázat? Že oni začali stavět chrám. Ezdráš 4, 1 a 2. Když se protivníci Judy a Benjamína doslechli, že navrátilí vyhnanci stavějí chrám Hospodinu, Bohu Izraele, přistoupili k Zerubábelovi a předákům rodu a řekli jim, budeme stavět s vámi. Hledáme stejného Boha a obětujeme mu. A byli nadšení, že budou stavět. Ale oni řekli, neexistuje. A víte proč? Oni totiž, ty, co tam byli, to byli ty Samařani. Většina byla ze Samařanů. A já nevím, jestli se vám to spojuje. Samařani byli ty, kteří byli z toho severního Izraele. Ale asyrský král je dobil a on si tam nastěhoval svoje lidi, aby to tam ovládnul. A tak ten severní Izrael, ty izraelský kmeny, těch 10 kmenů, se smísilo sňatky s těma pohanskýma asyřanama. A oni opravdu měli toho Boha, ale měli i dalších spoustu bohů. A jenom chci ukázat, že možná někdo přijde a řekne, pojď, budeme stavět spolu ten chrám. Ale pokud oni nemají, řeknu opravdu, Boha všemohoucího a beránka,
tak nemůžeme spolu stavět chrám. Není to možné. A Zerubábel se tam zachoval naprosto úžasně. Ve třetím verši to čtete. Neexistuje, budeme stavět sami. Možná by to znělo strašně lákavě. Těch lidí na tu pomoc to by postavili jak v uvozovkách mnohem rychleji. Ale ne. Řekli, nechceme, neexistuje. A když nastalo to, že oni viděli, že nebudou stavět, tak se začali všemožně snažit, aby jim překazili tu stavbu. A já to teď všechno říkám o té stavbě, ale mluvím o chrámu našeho těla. O tom, aby jsme připravili ten chrám pro Boha a Beránka. A najednou vidíte, jak se to tam začne vkrádat a tyhle ty texty mluví právě o nás. To je právě 4. a 5. verš u Ezdráše ve 4. kapitole, kde je napsaný, i stalo se, že lid země oslaboval ruce judského lidu a zastrašoval je, aby nestavěli. Podpláceli dokonce proti nim i rádce, aby mařili jejich plány po všechny dny perského krále Kýra. Prostě snažili se všemožně, když to budete číst, ty kapitoly, tak zjistíte, že se snažili překazit to dílo, protože nepřítel nechce, aby jsme vystavěli chrám. A pokud jsme ho vystavěli, tak fakt díky Bohu za to. Haleluja, a vím, že to není naše práce. Když řeknu, jak to tam skončilo, tak oni opravdu je tak zastrašili, že oni ztratili naprostou odvahu a dílo na chrámu se přerušilo. A to nebylo na týden, na měsíc, ale trvalo to roky nakonec. A oni přestali stavět a začali si budovat své domy, svůj biznis a nakonec se starali o sebe a chrám Boží zůstal rozestavěný, neskončil. Jenom to přijde jako úžasný podobenství a aby ten, kdo ještě chce stavět chrám, aby se připravil na to, že tyhle nepřítel se bude snažit přerušit tu stavbu chrámu. Nakonec Bůh povolal proroky, proroka Agea a Zachariáše a ty potom udělali a dokončili to dílo. Já jsem říkal, že nebudu mluvit dlouho o chrámu, ale jenom jsem chtěl říct, že jsou tam krásné, úžasné věci o tom, jak stavět chrám a to, co se z toho můžeme naučit. Ale jsou tam pak ještě hradby. A u toho bych se chtěl trošku zastavit, protože my, většina z nás, máme vybudovaný chrám. Víme, že v nás přebývá Boží duch. A já jsem nad tím přemýšlel a dokonce mi Bůh hodně dobře ukázal, že to neznamená, že člověk nepadne, neřeší, že ďábel nezaútočí tak, že se mu podaří něco zvítězit. Ale víte, co je na tom skvělýho? Já nechci vůbec vám ukazovat na tyhle nedostatky naše, vůbec ne. Ale chci ukázat na to, že to je naprosto přirozená věc. A víte proč? Protože naše hradby jsou v troskách. My máme chrám, ale nepřítel může odevšad přijít a útočit. A ono se to tak dělo. A proto je strašně důležitý vystavět ty hradby. Je tam totiž i ta věc, že když máte ruiny těch hradeb, a tak to je, tak jsou tam nejnižší místa. To nejnižší místa, to jsou ty naše slabiny. A na ty ďábel útočí úplně nejvíc. Chci vás vzít teď do knihy Izajáš. Já jsem si tyhle kapitoly zamiloval, když mi dal Bůh poznat, o čem to je. Izajáš, 60. kapitola. Tam bych začal a znova nebudu číst celý ty texty, ale chtěl bych vám ukázat jenom několik veršů vždycky z toho. Izajáš 60 a 18. verš. Druhou půlku. Své hradby nazveš záchranou a své brány chválou. Jenom abyste viděli, že tady se mluví o
duchovním Jeruzalému, tak si můžete číst dál 19. verš. Nebude ti svítit již slunce za světlo ve dne, ani měsíc pro svou zář ti nebude svítit v noci. Hospodin bude tvým věčným světlem a tvůj Bůh tvou slávou. A když se podíváte do Nového Jeruzaléma, zjevení 21. kapitola, tak tam je, že svatyní je Bůh a beránek a oni jsou tím světlem. Už nebude zářit slunce, aby bylo světlem, ale Bůh bude tím světlem. A tady to je naprosto stejný. A on říká, a v tuhle tu chvíli, až to bude vybudováno, vy nazvete své hradby záchranou a své brány chválou. Izajáš 61. kapitola. Tam se to začíná spojovat. Izajáš 61 a 10. verš. Velice se budu veselit v Hospodinu. Má duše bude jásat v mém Bohu, protože mne oděl rouchem záchrany, zahalil mě pláštěm spravedlnosti. A dokonce říká, jsem jako ženich, který má kněžský turban, jako nevěsta, která se zdobí svými předměty. Vidíte to? Jan vidí nevěstu a pak vidí Nové Jeruzalém. Izajáš to propuje naprosto stejně. Říká, to je jako nevěsta. A tady říká v tom 10. verši, že se bude velice veselit. My se budeme velice veselit v Hospodinu, protože mne oděl rouchem záchrany, zahalil mne pláštěm spravedlnosti. A teď vidíme, že když má nevěsta ten plášť, má ten oblek, tak to je vlastně ta hradba. Je to naprosto stejný. Izajáš to tady ukazuje. A potom bych chtěl k tomu přetíšit ještě 11. verš. A tam ukazuje, jaká je naše práce na těch hradbách. Neboť jako země nechává vzejít svůj výhonek a jako zahrada dává vyrůst své sedbě, tak panovník Hospodin dá vyrůst spravedlnosti a chvále před všemi národy. Vidíte to? Tak jako strom vyroste, tak vyroste naše hradba. Bůh dá vyrůst tomu. Ještě vám chci ukázat něco v 62. kapitole. To je totiž ten závěr, který bude naprosto slavný, a ta 62. kapitola o tom mluví. První a druhý verš. Kvůli Sionu nebuďte sticha a kvůli Jeruzalému nebudu mít klid, dokud jeho spravedlnost nevzejde jako záře a jeho záchrana nesplane jako pochodeň. Národy uzří tvou spravedlnost a všichni králové tvou slávu a budou tě nazývat novým jménem, které určí Hospodinova ústa. Vidíte? To je ten závěr. Všichni uzří ty naše hradby a nazvou tě novým jménem. A víte, jak je to jméno? Na konci té 62. kapitoly to je zapsané ve 12. verši. Nazvou je lid svatý, Hospodinovi vykoupení. Úžasné. Oni je nazvou. Ty národy to uvidí. Národy uvidí tvůj spravedlnost a nazvou tě lid svatý, Hospodinovi vykoupení. A to dá Bůh vyrůst. Tak, jako zasadíte strom a on vyroste. Já jsem si to len to zamiloval, protože sami lidi řeknou, to je svatý lid. Možná to teď vůbec nevypadá, protože naše hradby jsou v troskách. Ale když tady mluví o spravedlnosti, o té chvále, to je o té hradbě a o těch branách, které jsou chválou. A já bych se chtěl ještě podívat na pár věcí právě ze stavby těch hradeb. Ty máme zase zaznamenaný v celé knize. Je to kniha Nehemiáš. A když čtete teď už knihu Nehemiáš, nikdy nebudete číst jako o nějaký stavbě, která je nezajímavá, ale čtete to o tom, co se vám děje, co prožíváte, co nás čeká, nebo co už nás někdy možná potkalo. A zase nebudu to číst celý, ale
jsou tam věci, který mi nějak Bůh položil zrak a já bych vám je chtěl ukázat. Nehemiáš, 3. kapitola, 33. až 35. verš. Nehemiáš 3, 33. Stalo se, když nepřítel uslyšel, že stavíme hradby, rozlobil se. Velice se rozhněval a vysmíval se Judejcům. Řekl před svými bratry a samařským vojskem, co to ti ubozí Judejci dělají, což pak obnoví Jeruzalém, což pak budou obětovat, což pak to dokončí za den, oživí snad kameny z hromady trosek a prachu, vždyť jsou spáleny. Tady vidíte, co nepřítel začne dělat. Začne se vysmívat. Řekl před svými bratry a samařským vojskem, co to ti ubozí Judejci dělají, což pak obnoví Jeruzalém, což pak budou obětovat, což pak to dokončí za den, oživí snad kameny z hromady trosek a prachu, vždyť jsou spáleny. Tady vidíte, co nepřítel začne dělat. Začne se vysmívat. A já chci ukázat jenom, že to je první krok. On se nejdřív vysmívá. Ale tady je, tady dokonce říká 35. verš, tak tam další se vysmíval a říká, ha, oni stavějí, ale vyskočí na to liška, zase to zboří. Jo, říká to, vy nikdy nemůžete být jakoby tak jako Bůh, jako abyste byli fakt čistý a spravedlivý. Nemůžete. Já jsem to teda zažil. Říká, to tady nikdy nemůžeme. Ale Bůh to zaslíbil. On říká, i vy takový budete. Já tomu dám vyrůst. A vidíte, že nepřítel se bude smát. Ale tady to pokračuje tím, že oni měli na konci té kapitoly, lid měl srdce při díle. A tak stavěli, nerozhodil je ten výsměch, stavěli dál. A je tady napsáno, že hradby byly spojeny do poloviny výšky. Ale když čtete dál, tak 4. kapitola tam začne přituhovat. Totiž výsměch se nepříteli nevydařil a tak začne vojensky útočit. A já bych tady chtěl přečíst 8. verš, možná ještě předtím kousek, ten první verš, první, druhý. Když nepřítel uslyšel, že zacelení jeruzalémských hradeb postoupilo, že se začaly trhliny uzavírat, zase nepřítel se velmi rozlobil. Společně se všichni spikli, že vytáhnou bojovat proti Jeruzalému a způsobí v něm zmatek. Vidíte, co chce nepřítel udělat? A já když to čet, tak mě okamžitě naskočilo, že on chce vrátit lid znova do Babylona. Protože zmatek, to je Babylon. Vy víte, jak to tam bylo, když stavěli babylonskou věž a tam je to jasně napsaný. On zmátl jazyky, proto to nazval místo zmatek. A tady Nehemiáš, on píše, že se rozlobili, chtěli vytáhnout, vojensky bojovat, dobít ho, způsobit v něm zmatek. Všechno vlastně zničit. Tohle to se děje a bude dít. Samozřejmě je to pořád znova, že lid se oslabil, že oni nevěděli najednou, co s tím, protože nepřítel byl strašně silný. A víte, co oni udělali nakonec? 12. verš. A teď poslouchejte, protože já, když jsem to čet, tak jsem říkal, tyjo, to je o nás. A vy pochopíte, proč. 12. verš. Každý ze stavitelů měl svůj meč připoután na bedrech a stavěli. Stavěli z meči. Trubač na berení roh byl vedle mě. Řekl jsem šlechticům, správcům a ostatnímu lidu, práce je mnoho, je rozsáhlá a my jsme rozděleni na hradbách, daleko jeden od druhého.
A já jsem to četl a říkám, ty, my jsme tak daleko jeden od druhého, protože ta práce je rozsáhlá a my děláme každý na té části té hradby. A tady je plán, jaký vymysleli, aby to dostavěli, aby se to nerozpadlo. Protože já chci říct, když to čtete, tak oni zkoušeli všechno. Oni zkoušeli poštvat jednoho proti druhému. A já vám říkám, přijde to. Oni se snažili nás jeden proti druhému poštvat, aby se to zastavilo. Zkoušeli vojensky to udělat. A oni vymysleli tuhle tu věc, že oni budou se svými meči tam stát, budou tam pracovat, budou dělat to dílo, stavět hradby. A potom říkal, tam bude trubač a pokud uvidíte nepřítele, zatroubíte, až uslyšíte ten beraní roh, tak on říká, seběhněte se na to místo, protože tam je útok. To je strategie, kterou můžeme mít. Navzájem zatroubit a říct, něco se děje. A společně do toho jít. Není to, že by nemohl zvítězit jeden. Může zvítězit, protože máme Boha. Ale je pravda, že my, když vidíme tu sílu nepřítele, to nás to dostane, říkáme, to na to nemáme. Ale proto, právě proto, Bůh chce, aby jsme zatroubili, aby jsme se seběhli a bojovali všichni. Víte to, jakou máme Boží zbroj. A to máme používat. Nechci, aby to bylo jenom o boji, ale ten boj, já vám ukážu, jak to končí, když se seběhneme. Je to ve 14. verši. Na místo, odkud uslyšíte zvuk beraního rohu, tam se shromážděte. Náš Bůh bude bojovat za nás. Vidíte to? To je náš boj. Shromáždit se, mít Boží zbroj a Bůh to vybojuje za nás. A ten slavný konec, o kterým jsem už četl u Izajáše, tak je i u Nehemiáše. A je to v 6. kapitole, Nehemiáš 6, 16. verš, nebo 15. Hradby byly dokončeny 25. měsíce za 52 dnů. Stalo se, když to uslyšeli všichni naši nepřátelé a když uviděli všechny pohanské národy okolo nás, klesli ve svých očích, protože poznali, že tato práce byla vykonána od našeho Boha. Vím, že se o tom musí možná trochu přemýšlet. Ukázal se možná jiný pohled, než ukázal Danek, ale mluvíme naprosto o tom stejným. Stavění hradeb je projití ohněm. Jsou hrozný zkoušky. My jsme možná vystavili ty hradby na nějakou úroveň, ale každý jsme na jiném místě a každý máme to nejnižší místo. A je pravda, já jsem to nejnižší svoje místo jsem si uvědomil. A je dobrý tam stát a hlídat z Boží zbrojí. To nejnižší místo je totiž naše slabina. A jestli nepřítel bude útočit, tak bude přes tohle místo. A je úžasný, že my můžeme zatroubit, můžeme se tam seběhnout a můžeme ten útok nepřítele odrazit. A věřte mi, že tímhle s tím způsobem ta hradba vyroste. A potom platí ty texty z Izajáše, jak všichni uvidí tu slávu, tyhle ty všechny věci a nazvou to opravdu Boží dílo, protože to není jinak možné. A nás nazvou svatý lid Hospodinovi vykoupení. A chtěl bych skončit znova ve zjevení v 21. kapitole. Nechci probírat znovu celý Nový Jeruzalém, ale jednu pro mě nejkrásnější věc, která je vidět na Novém Jeruzalému. Když čtete o těch hradbách, 11. 12. verš má velkou vysokou hradbu a potom mluví od 18. verše,
že stavivem jeho hradby je jaspis a město je z čistého zlata. Víte, co to je? To město z čistého zlata, co je víra přečištěná ohněm, to je to ryzí zlato. Ale chci vám ukázat ten jaspis, protože tam je spoustu drahokamů. A je tam jaspis, je tam safír, smaragd, karneol. A já vám ještě ukážu ve zjevení, když zjevení 4. kapitola a tam Jan vidí Boží trůn. A víte, co on tam vidí? 3. verš. Ten, kdo na něm seděl, byl na pohled jako kámen jaspis. A karneol a kolem trůnu duha na pohled jako smaragd. A když se podíváte na ty hradby, což jsme my, tím novým Jeruzalémem, tak vidíte tyhle ty stejný kameny. Hlavním stavivem je jaspis. To je ta Boží sláva. A když se podívá, když Jan vidí ten nový Jeruzalém, on vidí Boží slávu. On vidí, jak se v tom zrcadlí Bůh. Jak jsme plní Boží slávy, protože to je jeho dílo. Tak takhle ode mě. Amen. Trpěl za hříchy mé.